Mitsubishi je zpět a přichází s pořádně těžkou váhou. Mitsubishi nás totiž v posledních letech zásobovalo především přeznačkovaný Renaulty a tak trošku zkoušelo trpělivost zákazníků. Teďka ale přichází omlazený Outlander, pravý japonský samuraj a chce pořádně zatopit konkurenci. A řeknu vám teda, má pro tenhle úkol dobře nabito. V nabídce sice jediná motorizace, ale za to pořádně nabušená. Nový Outlander je unikátní tím, že přichází jako plug-in se 4kolkou a elektrickým dojezdem až 113 km. Dobrý, co? A víš, co je ještě lepší? Že to je v základu. Pod kapotou není žádnej maličkej mrzáček o objemu krabice na mlíko, ale je tam pořádná 2.4. A ta, byť teda umí přidat ruku k dílu, když je to potřeba, tak primárně auto nepohání, ale vyrábí elektřinu pro dvojici elektromotorů. Jeden na přední nápravě, druhý na zadní. A tahle trojka dohromady vytlačí přes 300 koní. A když to trošku podráždíte, tak se umí docela hejbat. Jenže výkon není jeho hlavní výsada, je to kultivovanost. Protože ta 2.4 je tak klidňoučka a tak skvěle odlučněna, že o ní prostě vůbec nevíte a vlastně nemáte ani šanci poznat, kdy se připojila. Je to tichý, klidný a má to krásný reakce na povely plynového pedálu. A rozhodně vám taky ušetří nějaký kačky, protože na našem testovacím okruhu si vystačil s průměrnými 3,9 litry na 100. 4,7 metrů, vyšší stavba karoserie, víc jak 2 tuny, přes 300 koní a spotřeba jak mini auto. Podmínkou ovšem je, že budeš mít, stejně jako při našich testech, akumulátor nabitý aspoň na 50%. A pak taky Outlander sice není primárně o rychlosti, ale i na zimních gumách zajel hodně rychlý měřený kolo. Nové Mitsubishi se tedy okresek nebojí, ale vyhovovat mu budou rovněž krátké pojížďky po městě. Je tady ještě velká baterie. Ta má nějakých 22 kWh a Mitsubishi slibuje až 113 km VLTP dojezdu. Realita je někde mezi 70 až 80, ale na rovinu. Pro kolik z vás tohle bude při denním ježdění prostě elektromobil? Ještě když vezmete v potaz, že Outlander má rychlé nabíjení a u nabíječky mu stačí asi půl hodinka. Design je odvážný, je svůj a taky hrdě japonský. Ale víte co? Podívejte se na obrázky, udělejte si názor sami, protože to, co vám chci ukázat hlavně, je tady. Mitsubishi asi většina lidí za výrobce luxusních aut nepovažuje, ale podívejte se na tu kabinu. Všecko prošívaný, polstrovaný, jsou tady dokonce odvětrávaný sedačky s masáží, mám head-up display, i na nějaký čudliky tady zbylo místo, takže ergonomie je super. Tohle jako se povedlo. Snad jedinou takovou drobnou hrubkou je tohle, protože za prvý ten displej nemá moc hezké zobrazení a infotainment samotný je nepřehledný a takový zasekaný. Naštěstí ale podporuje bezdrátové CarPlay. Co prosím? Propojení auta s mobilem. Teď se ale budeme věnovat propojení těch 3 motorů. Nový Outlander je unikátní taky tím, že je to plug-in a je to 4kolka, což vůbec není běžné, akorát ona. Není běžná ani ta 4kolka, protože mezi motorem a zadní nápravou není žádný spojení, žádný kardan, žádný diferenciály. O pohon se stará pouze a jedině elektromotor. Ten má výkon 100 kW a 255 Nm, takže se rozhodně nemusíte bát, že vám ten výkon bude chybět. A tahle čistě elektrická 4kolka má taky svoje výhody, protože elektromotor se připojuje bez zpoždění a taky daleko jemněji, takže on se tím terénem prokousává s naprostou lehkostí a stačí si tady zvolit jenom jeden ze 3 terénních režimů a je vyřešeno. A rozhodně by to mělo být dobré taky servisně, jelikož tady není žádná součástka, která by se mohla rozbít, tak by to pravděpodobně mělo sloužit fakt dlouho.
To samé by ovšem mělo platit i pro plug-in hybrid značky Volvo. XC60 je dynamikou někde jinde a to nabízí ještě 2 silnější verze. V základní variantě ovšem vyjde citelně dráž než testované Mitsubishi v nejvyšší výbavě. Vysolit za SUV skoro 1,6 mega. Na srovnatelné Toyotě RAV4 se dá ušetřit. Musíš se ale vzdát technických libůstek typu zadní 230V zástrčka nebo více jak 20 kWh akumulátor. Dvacítkový kola ve standardu to nevypadá na zrovna nejkomfortnější svezení. Nebo se mýlím? Nalijme si ale čistého vína. Terén pravděpodobně nebude hlavním revírem nového Outlanderu, tím budou silnice. A pro ty naše je přizpůsobený velmi dobře. Podvozek je totiž poddajný a velmi dobře se umí poradit s nerovnostmi. Nejlíp se tedy cítí při dlouhém cestování, protože třeba ve městě tu a tam si umí kolo odskočit, což je kombinace právě toho relativně měkkého podvozku a poměrně vysoké hmotnosti plug-in hybridního ústrojí. Ale jakmile se dostane mimo město, tak funguje velmi dobře. Kabina je taky slušně odlučněná, takže čím dál s ním pojedete, tím víc dokážete ocenit jeho kvality. Jako všechna moderní auta, tak i Outlander je vybavený systémem kontroly pozornosti řidiče a kdykoliv dáte oči na 2-3 vteřiny ze silnice, řve to na vás. Je jedno, jestli ubíráte teplotu nebo jestli nastavujete navigaci. Musíte se hrabat spoustou menu a podmenu v palubním počítači a než to najdete, tak to na vás zase řve, že nedáváte pozor a pokaždý, když to tuhle hlášku zahlásí, vrátí se to na domovskou obrazovku. Takže vy to za jízdy ani nemůžete vypnout, musíte zastavit, najít, vypnout a při každém startu se to aktivuje znova. A pak je tu rovněž cena. Základ za 1,3 milionu, ale třeba Japonec za ty prachy stojí. Nový Outlander se jednoduše povedl a jako luxusní rodinný dostavník s povedeným pluginem funguje fakt na jedničku. Dobrá práce. Na webu autosalon.tv najdete právě teď podrobnosti z testování Outlanderu na okruhu v Sosnové. Uspěl i v disciplínách, kde bychom to od něj nečekali.